Atletický oddíl TJ Valašské Meziříčí ve spolupráci s městem uspořádal druhý ročník běhu Valmes Desaran 2024. Měli jsme tady opravdu nejenom mezříčáky, ale lidi z celé Moravy, od Olomouce po Ostravu, po Frýdek. Na start se postavilo více než 150 dospělých a přes 250 dětí. Nejprve trochu rozhýbat a zacvičit si s klaunem. A pak již odstartovali první dětské běhy. Ti nejmenší zdolali trať 200 metrů, větší děti měly tratě 300, 750 a 1500 metrů. Dorostenci a junioři už běželi 4-kilometrový okruh. Odměnou byly medaile, diplomy pro nejlepší stupně vítězů. Středisko volného času Domeček připravilo doprovodný program. U stanoviště hasičů z Dezy si nejodvážnější mohli prohlédnout Valmes z hasičské plošiny. Bubeníci vytvořili výbornou atmosféru. Pak byly odstartovány hlavní soutěžní běhy. Na okruh vedoucí náměstím, nábřežím řeky Bečvy a Mostní ulicí se vydali ženy, hobíci a dvoučlenné štafety. Dva okruhy běželi muži. 8-kilometrovou trať zdolal nejrychleji známý ultramaratonec Tomáš Štverák. V rámci přípravy na ty dlouhé závody běhám i ty krátké, hlavně v rámci toho rychlostního tréninku, protože člověk se nedonutí v tom tréninku jako běžet tak jako rychle sám od sebe. Mezi ženami vybojovala vítězství Adéla Bartoň-Hajtlová z Nového Jičína. Obdiv zaslouží nejstarší běžec, 72-letý Eduard Místecký. Já pravidelně běhám, jo, tak třikrát týdně. Když už vyběhnu, tak aspoň si dám těch 10-15 kilometrů a za měsíc to dělá zhruba kolem 150. Štafetového běhu se zúčastnilo 13 dvojic. Protože jsme na Valašsku, tak ty nejrychlejší štafety vyhrajou velký valašský frgál z Rachovce. Pro mnohé účastníky byly závody rodinnou záležitostí. Petr Zajíček se synem Jakubem se radovali z druhého místa. Běželo se velmi dobře. Já osobně vždycky s povděkem kvituju, když se něco takového v našem městě zorganizuje a když přijde spoustu lidí si to prostě užít. Příští rok v roce 2025 určitě bude Valmes Desaran znovu a myslím si, že bude mít zase velkou návštěvnost. Za to jsem rád a budeme tady v tomhletom směru pokračovat.